kočky v kočáře si veze, a když vítr zafouká, bílé vločky rozklouká. Letí, letí, kam je chtějí, točí se a dovádějí. Naposled se zatočí, do kočáru naskočí. Ale kdo prý o ní bude stát? Proč ta bílá dáma tolik pospíchá? Najdem pro ní nejlepšího ženicha. Ani netřeba dávat jim zerát, my už víme, kdo jí bude mít rád. Všichni hádejte, kdo by to mohl být, kdo by se paní zimě mohl zalíbit. Uhodli jste to, ano, je to tak, nejmilejší ženich bude Stella. Kde se vzal, tu se vzal, na zahrádce ráno stál. Čapku modrou, hlavu bílou a pěkně se usmíval. V košeli nebožák, stojí si tu jenom tak. Co pak je to za chlapíka, inu přece sněhulák. Sněhuláčku v bílém fráčku, pojď mezi nás na klouzačku, pojď si s námi na straně rád, klouzat se a koulovat. Sněhuláček, panáček, má na hlavě plecháček, místo oči uhlíky a až dolů knoflíky. Chodí, chodí bos a má dlouhý nos. Velkou kouli uvalíme, sněhuláka postavíme, místo nosu bekvičku, v ruce držíme tličku. Až půjdeme večer spát, na stráži tu bude stát. Válím koule sem a tam, na velikou malou dám, a ke koule nos, sem si tam kost. Proč jsi sněhulák?